tomto díle jedeme do drsných vyprahlých hor na jihu ostrova Evia, kde uprostřed těchto hor objevíme vodopád a krásnou přírodní oázu. Dojedeme až na konec ostrova, na osamocenou pláž, kde můžete strávit nikým nerušenou dovolenou. Tak vás opět zdraví Černoši z našeho putování po ostrově Evia. V minulém díle jsme vjeli do jižní části ostrova Evia a na jeho západním výběžku ostrova vám představili projekt Erodios, kde zvažujeme si koupit pozemek. A nakonec jsme přespali na divoko na pláži u města Karistos. A co nás dál v tomto díle čeká? Čeká nás, nevím, jestli to přes ty mraky vidíte, ale tamhle nahoře, nad těma mrakama vystupuje, to je asi nejvyšší hora ostrova Evia, má nějakých 1700 metrů, tak tam jsou drsnější hory a určitě ta část toho k tomu moři je víc nepřístupná, jsou tam třeba kolikrát i šotolinové cesty nebo nějaký prašné cesty, asfaltové plochy cesty tam nevedou, na mapách je různě hledáme, jak se tam vlastně dostat a samozřejmě i nějaké převýšení. Řekové se vůbec nezabývají tím, jaké převýšení tady je, kolikrát si říkáme, že to stavějí schválně, stavějí to tak, aby jsme tam snad těma autama vůbec nevyjeli. Takže koukáme i na toto, protože samozřejmě máme nějaký stav motoru nebo kilowaty motoru a to auto, na tom je to hodně znát, potom když to stoupá. Takže ten, kdo má terénní vůz, tak ten samozřejmě toto neřeší, nebo má to, je na tom líp. A tak se vydáváme dál do hor, na východ k Egejskému moři. Jsme již na jihu ostrova Evia a toužíme vidět v těchto místech vypráhlé hory a pláže na Egejském východním moři. Vybíráme si pláž Potami, pro naše auto snad dostupnou pláž. Ještě se rozloučíme se zálivem Karistos a vyrážíme vzhůru do hor, na druhou stranu tohoto výběžku. První odbočka a silnice, co vede na pláž Libady, bohužel štěrková. My se snažíme jet jen po asfaltových komunikacích, a tak pozorně sledujte, jak vypadá silnice tady už na konci ostrova. Hlavní asfaltová silnice tady v jižní části ostrova, na mapě ji vidíte žlutě, vede daleko od moře horami. Pobřeží je hornaté a jedinou dostupnou zátokou je pláž Potami. Malá vesnička, která je umístěna na obou stranách údolí, kterou přes říčku v údolí spojuje ve vesnici starý kamenný most. A najednou i my vjíždíme do tohoto údolí a jsme úplně unešeni. Tady ve vyprahlých horách, které nejsou zalesněny. Co to? Jsme úplně daleko někde v horách, blížíme se k východnímu pobřeží ostrova Evia. A najednou v lesích, za takovou malou vesničkou, prostě narazili jsme na toto místo. Je úplně neuvěřitelné, jak je to tady perfektně vybudované. Připadá nám to úplně v odlehlé části ostrova. Podívejte se na to se mnou.
tak připadá nám to úplně jako oáza uprostřed hor. Asi proto, možná je to toto místo takto vybudováno. Je tady vlhký vzduch a krásný chlad proti tomu, co vlastně se odehrává v těch horách. Takže si myslím, že asi proto je toto místo takto nádherně vybudováno. Pokračujeme ještě kousek směrem do tohoto údolí. A tady ta vegetace je úplně něco jiného jako zbytek těchto hor. Proto si místní lidé této oázy tak váží a v letních dnech tady i pořádají pikniky. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Před námi je již na obzoru pláž Potamy. Tak ještě sjet dolů z hlavní silnice na tuto pláž. Malá vesnička Potamy neleží přímo na pláži, ale na úpatí hory. Asfaltová silnice končí ještě těsně před touto pláží. No bohužel, pokud byste chtěli spát blíž pláži, nebo de facto na pláži, tak musíte projet tímto korytem. Teď jsme hledali cestu a tohle asi jediná. Koryto řeky, oni tady upravujou. To projdeme. Hledáme cestu, jak se nejlépe na tuto pláž dostaneme naším obytným autem. Ta taverna, jak jsem o tom mluvil. Aha. Jo, to vypadá jinak na obrázku. No, jenže k té taverně je ten prudký příjezd, tady to taky tak nevypadá, ta fotka je natáhnutá. Aha. Na tom středu. Tady je teda pítko. Aha. Super. Jsme ještě neviděli, to pítko je na stromě, člověč. No, ze stromu. To je zvláštní. Pláž protíná říčka, která ústí do moře na pravé straně této pláže. A pokud se chcete dostat na pláž nebo do její blízkosti, musíte překonat toto koryto této říčky, která se po deštích může proměnit i v řeku. Jdeme korytem řeky, tohle je druhý průjezd přes koryto řeky a tady by měla být nějaká kavárna.
Tato kavárna, nebo také nazývána kantínou, a s chládkem, který tady v letních měsících je, má na internetu dobré recenze. V těsné blízkosti této kavárny jsou veřejné záchody a plážové sprchy. Je zde možné parkovat a kempovat, ale příjezd je spíš pro terénní auta a možná dodávky. Už jsme vám ukázali dva možné přejezdy korytem řeky na pláž Potamy, ale ani jeden není vhodný pro naše obytné auto. Chceme se dostat na druhou stranu pláže, kde se nám podle mapy zdálo lepší místo pro kempování na pláži. A tak se vydáváme dál po místní štěrkové cestě. Ale z této cesty jsme přímo zděšeni. Každou chvilku jsem měl chuť to otočit. Asi není dobře na videu vidět kvalita cesty a různé chvilkové úhly převýšení a do toho štěrk a nízký podvozek. Jsme na pláži Potamy, na východním pobřeží ostrova Evia. Je to už takovej cíp, docela dlouhá cesta sem byla, tak to pláž vypadá. My zatím stojíme tamhle. Nevím, jestli to úplně vidíte, jestli to ukazuju správně. Tam stojíme. No a my se půjdeme podívat, jestli tady najdeme nějaký místo, kde bychom mohli přespat. A této pláže si užít. Tamhle ještě vám ukážeme, je kostelíček. Vedle toho asi nějaká ubytovna a nad tím by měla být suprová taverna. Tak tam bychom určitě chtěli večer zakotvit. Uvidíme. Teď jdeme hledat flek. Stojíme tamhle nahoře, cesta už byla, to jste asi viděli, nebo vám pustíme, katastrofa. Tak toto je asi jedno z možných míst, kde by se dalo stát a kempovat. Asi na videu to možná není tolik vidět, ale povrch této cesty je s malým zrnem písku a sklon celkem prudký.
Co se týče cest uprostřed pláže, jsou hlinitopísčité, pro obytné auto nevhodné. A tak se nakonec zaměříme na místo po pravé straně pláže, kde je také taverna a kde se říčka vlévá do moře. Tak tady to bylo asi nejlepší místo pro parkování našeho obytného auta tady přímo na pláži Potamy. Tady těsně u taverny. A pokud byste sem někdy jeli vy, tak je to hned první odbočka doleva k taverně. Tato jižní část ostrova na východním hornatém pobřeží je ještě převážně opuštěná krajina. A tak tomu odpovídá i stav komunikací. Ale tady nikoho už nepotkáte. My jedeme dál poznávat ostrov Evia a podrobněji vám ukazovat, co zde můžete na ostrově všechno zažít a jaký tento ostrov vlastně je. Tak to je vše z tohoto dílu videa. Prozatím se s vámi loučíme a už teď připravujeme další. A tak nás sledujte a nezapomeňte odebírat. Jen tak nám pomáháte tvořit další videa. Vážíme si toho, že nás sledujete a moc vám za to děkujeme.